Tak, vyrážím na další nedělní běh. Tentokrát poběžím trasu, kterou jsem běžel už minulou neděli. A taky jsem ji natáčel, ale blbě. Takže si to dám znovu. Dám si běh. Když tu kameru minulou neděli měl na hlavě, teď mám na té hlavě. Nějak se mi to prostě naklonilo a byly z toho mizerný záběry. Takže teď mám na tyči, což znamená, že se budu otravovat s tyčí. Poběžím stejnou trasu, možná o 2 kiláky až kratší. Počasí je pěkný, uvidíme, jak to bude, ale proč by nemělo foukat vítr, trošku má, ale jinak by mělo být hezky jasno. Tak uvidíme. Tak pomalu vybíhám z České Lípy, tady to jsou hranice Svárova, svárovský domečky, nějaký svárovský vršek, tam byl dříve Čedičový lom. Už není. No to tady kolem Lipy je takový vulkanický. Takže se tady najde Čedič. Potom já poběžím tady ze Svárova do Heřmaniček. Na hranice katastru u Brny. A potom do Okřeši. Sám je to pro změnu Pískovec, takže tam budou zase borovice. Když se to liší. On se dá vlastně to podloží poznat podle toho, co tam roste za stromy. Takže borovice na písku. Tak, ještě sníh koukám. Trošku to klouže, to namrzí. Lidí málo, ono sice hezky, ale fouká, není moc teplo. Takže takový ty moje obavy, jak se tady to zaplní lidma, byly docela lichý. Aspoň teď, dokud není počasí ještě úplně sluneční, tak ani také v neděli dopoledne. A není jsou moc lidi venku, což je prýma. Tak tady už přibíhám ke starým mlíkárnám. Tam jsem dříve i pracoval, někdy v 90. letech. Čo fakt dlouho. Teď už ty mlíkárny nefungujou. Teď už se mlíko z Česka vozí do Němec. A z Němec se nám vozí jogurty. Dříve se mlíko z Česka vozilo sem do mlíkárny. A jogurty se dělali tady. No, to už není. A hodinky mi vrněj. Jsem se, 154, jsem si zamkl ze třetí zóny, znamená, že maximálně bych měl jít na 149 zhruba a potom zpomalit, takže budu hodně chodit. Mlíkárny už sice nefungují, ale co funguje, je solární elektrárna. Některý tady ze solárních baronů tady má zdroj svých dotací. Vlastně je taková ptákovina ty obnovitelné energie. Přece nejde o to, jestli je energie obnovitelná, ale o to, jaký moc velký dopady má přeměna nějaké energie v jinou. Takže o tom my máme mluvit. Jaký dopady má přeměna energie v jinou, třeba v elektrickou. Třeba sluneční energie v elektrickou přeměňujeme tady. Na těch solárních panelech není nic obnovitelného. Se rozbijou, tak ho musíte vyměnit a někdo ho musí znovu vyrobit. Takže to není vůbec nic, co by se dalo... Dá se to obnovit, no, musí se to znovu vyrobit. Tak je ale obnovitelný všechno, že jo. Stejně je to s větrníkama a se vším. Jo, takže to je prostě úplně halus, co se tady děje. Co se tady povídá lidem a dětem.
je dobrý, že na té tyči to je také vidět pěkně. No, tam je výhled na Českou lípu, ten je tady docela pěkný. No. Takže když vám bude zase někdo povídat o obnovitelné energii, tak se můžete tak akorát smát, ale asi potichu, protože je to tak zažitý pojem, přitom tak pitomej, že se to vlastně nikdy nezmění. Ale fakt nejde o obnovitelnou energii, jde o to, jak moc čistě jsme schopni přeměňovat jeden druh energie v druhý. To by se měli řešit. No běžíme dál, běžíme dál. Tak tady přibíhám k Žiznikovskému rybníku. Kolem něj je taková docela hezká procházka. Není to z té lípy daleko, že se sem dávají zajít. Když zrovna neběháte. Je kolem toho taková naučná stezka. Je to v katastru České lípy. Můžete se podívat. Fakt těch lidí není moc, teď aspoň v tomhle počasí, ne? A tady je takovýhle rybník Žiznikovský. No, na koupání to není. Mám pocit, že jsme se dřív koupali tam, jak jsou ty břízy vzadu. Je tam někde, jsme se byli občas koupat, ale nějak to není vyložený koupací rybník. No. Je takový procházkový, možná pes se tam může svlažit. Máme ptáci vzadu. Minulý víkend tady byla labuť, teď ji nevidím. Asi někde odletěl. No je kolem toho naučná stezka, jak jsem říkal. Tam mám přesně dvě zastavení. Kolem celého toho rybníka. Já nevím. Asi ani ne půl kilometru, to nemůže být delší než pár set metrů. Jo, tady je dokonce sedule. Tady se můžeme podívat. Žiznikovský rybník. Tak já teď poběžím na tu Brennou. 6,5 kilometrů. A na Brenný mi končí katastr, že tam to bohužel budu muset ohnout potom do lesů a vezmu to přes Kumerskou cestu do Okřešic. Já ještě ukážu hrás rybníka. Červená teda vede jinudy, ale já to přejdu tudy. To je hezčí. Je vlastně tam, jak přichází ta červená, co jsem to nevěděl. Je vlastně jenom potok. Já nevím, kde je hrásek, je to tady řešený. Jsi jenom taky zvedlý. Jo, jo, tady není vyloženě hrás. Aha. No vidíte, toto jsem ani nevěděl. Jinak na Žiznikovu je zajímavý. To je vlastně samostatná obec. A v územním plánu, ale nebo dřív se počítalo s tím, ne v územním plánu to není, ale dřív se počítalo s tím, že se stane součástí České lípy. Když tam vezadu na Svárově, tam vznikaly baráky jak pro zaměstnance mlíkáren, ještě za Komoušů, tak pro zaměstnance uranových dolů. Ale v 90. letech uranový doly zavřený, mlíkárny zavřený. A vlastně díky tomu Žiznikov zůstal samostatnou obcí. Díky tomu, že zkrachovali mlíkárny a doly byly zavřený, tak tahle obec si udržela samostatnost a Česká lípa ji nepohltila. Takže Žiznikov stále samostatný. A jestli se tady rozroste ještě víc fabrik, kdo ví, co se s Žiznikovem stane. To je všechno ve hvězdách. Tak, další zastávka v Hřmaničkách. U toho kříže jsem se chtěl zastavit. Je tady na cestě mezi Žiznikovem a Hřmaničkama počervený, je takovýhle kříž. A já jsem nikde nenašel, proč to tady je. Je pravda, že jsem omezený jenom na to, co najdu na internetu. Takže jestli ta informace není online, tak se k ní nedostanu. Někde v archivech nechodím. Ale co mě to zajímalo. Vždycky na těch trasách, co si vyberu k běháním,
tak potom všechno, co najdu za nějaký zajímavý body, tak se k ním snažím během týdne něco načíst, abych věděl, kudy běžím a abych prostě se něco naučil, poučil. A tady o tom kříži jsem prostě nic nenašel. A jestli tady na to bude někdo koukat, třeba kdo je odsud, Žízníkov, Hermaničky, anebo prostě jenom ví, co to je za kříž a proč, tak to třeba napište. Já budu rád, když to budu vědět. A kdyby se to mohlo dopsat i do mapy.cz, aby další lidi věděli a měli informace. Tady podle těch drátů vysokého napětí se dá zorientovat, že tamhle někde tím směrem, já tam teda nepůjdu, ale tam je stará opuštěná pískovna a ta je teď prohlášena za přírodní památku, že tam se daří nějakým vzácným živočichům, rostlinám. Konkrétně si vzpomínám na nějaký vzácný druh ropuchy. A to je takový zajímavý zamyšlení, je vlastně nějaký lidský dílo, potom teda opuštěný, vytvořilo přírodní podmínky, které jsou, nebo podmínky, vhodné podmínky, které jsou dobré pro nějaký ohrožený druhý zvířat. Jak je vlastně ten člověk s svojí planetou tak obrovsky propojený, že potom přírodní památka vznikne, i vzácná lokalita se vzácnými druhy vznikne i po nějakým opuštěným lidským díle. Je to zvláštní. Kdybyste se tam chtěl někdo podívat, tak tady se dá orientovat, anebo tam vzadu někde je cesta asi, která vás tam dovede taky. Ale je to přírodní památka, tak chovat se tam podle toho. Tak dál. Máme Ralsko. Máme ten kopec vzadu. To je Ralsko. Tam teď nesmíme. Tam je vidět ještě. Máme, když půjdete okem po těch drátech, tak směřujou k ještěru. Tam teď taky nesmíme, tady český výpěk. No, co se dá dělat? Tak tady se blížím k Hermaničkám a tady to nevzhledné místo pod mostem, tak je vlastně jediné místo na mojí trase, kde se setkám s řekou Ploučnicí. Tady řekla Ploučnice a bordel pod mostem. A já poběžím dál tady zpátky na asfaltku a za chvilku budu v Hermaničkách. Tak běhám do obce Hermaničky. 50 pomalým, pekně přejdu do chůze. Tady to bylo dřív ještě za středověku. Součástí Vítkova spolu s Vlčím dolem. Pak tuším až někdy za komunistů se z toho stala samostatná výska. Tady je rybník, Maxův rybník. Já si soukromý, já mám všechny soukromý. Nikdy jsem tam nebyl se koupat nebo něco. Ani nevím, jestli to jde. V Hermaničkách je zvláštně jedna věc. Tady za druhý světový války byl vězeňský lágr pro Rusáky a pro Poláky. A potom po válce z toho v 50. letech udělali statek pro dobytek a pro drůbež. A zapomněl jsem na to, že to najdete v nějakých textech, ale nevím o tom, že by tady někde byl nějaký pomník. Ve skutečnosti ani přesně nevím, jenom tuším, že ten vězeňský lágr byl. Tam potom zkusím natočit, já si myslím, že vím, kde to je, ale nejsem si jistý, protože jsem to nikde nenašel pořádně. Jenom je na tom to zajímavé, že to, že se z míst, kde prostě mučili lidi a umírali a věznili je tam a Bůh ví, co jim všechno dělali. A potom za komu už ustávali statky pro dobytek. Je to není tak úplně výjimečná věc a pravděpodobně my jsme po Čechách takových míst našli více. No,
Tady teď poběžím po asfaltu několik kilometrů, jak se na tom 135 můžu zase běžet, abych nějakým indiánským během. Takže teď poběžím několik kilometrů po asfaltu a vlastně z toho důvodu jsem si vzal silniční boty. No, koupil jsem si mizunky takovýhle. A mizunky mají výhodu, že mají široké špičky. Já mám docela široký chodidla, takže mi krásně sednou a už asi nebudu chtít boty od jiný značky, dokud se nějak nezhoršej. Je fakt jako jsou příjemný, pohodlný a široký, netlačí mě nic. A na té silnici při mojí vysoké váze krásně tlumějí. Tak zase dál. Hej, kosel ve Řmaničkách. Půjčom na lodí, na poručnici, což je mimochodem pěkná cesta, kterou jsem ještě nejel, chystám se na to. Tady jsem teda ve Řmaničkách. Takže Brenský mlýn 2 km, od toho Žiznikovského rybníka letím jenom 3,5. No to není žádná velká vzdálenost. No a tady je nějaký statek. Vypadá, že zvířata se mají hezky, to je jaký čistý. Opravení, máme jsou koně vzadu. A ranč Kahem Smart. Máme tady přítelí. Prodávají tady čerstvé mléko. Nazdáve, proběhnem se. No, ale mají tady koně, asi krávy. A to je jako hezký, mám pocit, já si sem pro to mlíko určitě zajedu. No, jestli tam tady dokoukal Hřmaničky, prodej mlíka, dělám jim reklamu, protože se mi to tady líbí. A vlastně jsem to mlíko tam ještě vůbec nebyl, ale chystám se na to. Tak jdeme dál pěkně po asfaltu. Tak tady je starý rozbořený hřebčín, ten patřil zákupům, koně tam ještě stále chovají, tamhle koukám. A tamhle vzadu jsou provodinský kameny, takový tam vystoupají hodně kámen, skalka, tak to je spící pana. Na ní se dá vylíst, z druhé strany od provodína. Taková ke konci docela krkolomná cesta po skalách. Takže to není vhodné ani pro děti, asi ani pro psy. Ale je tam ze zhoda fakt hezký výhled. Kdybyste byl někdo kolem Provodína, tak a neznáte to tam, nebyli jste tam, tak dobrý místo. A běžím dál. Tam vzadu na kopci je Brenna. Kostel a takový ten výrazný vodojem, co vypadá jako holubník. Na tom kopci je Brenna. Zajímavá vesnička. Já teda přesně nepoběžím. Já se potom ze značky odpojím. Budu skopírovat hranice, které katastru, které jsou mi povolení. Ale hned tak nás pustějí z vězení. To bude asi taky jedno z dalších míst, které si proběhnu. Těším se tam. Uvidíme, snad se brzo dočkáme. Se fakt cítím jak ve vězení. Byť teda také po dvorku si můžu proběhnout, no to je super. No jo. Tak. Tady je rozcestí Brenský mlýn. A jestli to je na té tyči, to člověk může ukázat. A tady by se šlo dál do Brna, kilometr po červený. Mimochodem ta červená, to tý se dá dostat až na Ještěd. Ta vede až na Ještěd. A já tady budu kousat, pokračovat kousek po žlutý. A jenom kousek, protože tamhle už potom správně podle nějakého nařízení nemůžu. Já to jako budu dodržovat, protože to hodlám hodně kritizovat. Znamená, že to především musím dodržovat. Tak ještě kus po asfalce tady. Asi kilásek. Možná ani ne. A pak už zase do lesa pěkně. Tady je hlavní silnice. Docela to tady jezdí. Není to moc zábavný. Pane jo.
Ještě mě tady málem sejmul vlastně nějakou obrázku, kde byl. Prostě potřeba předjíždět. No, fakt to není dobrý tady po těch silnicích běhat. Jinak tady to je teda ten statek, o kterém si myslím, že to mohl být ten lágr vězeňský. No, ono to, je to uspořádání těch domů, i to jejich stáří a tak, připomíná prostě tak, jak si představu vězeňský lágr. Dřív, když jsem pamatuju, že se tady chovali prasata, teď tam mají krávy a nějaký uhelný sklady a nějaká zemědělská činnost pořád. Ale nevím tady o ničem, o žádným pomníku, o nějaký zmínce o tom, že tady teda byli vězněni lidi. Ale fakt nevím, jestli to bylo přesně tady. Vím, že to bylo ve Hřmaničkách, že tady je kousek od Hřmaniček a že to ty budovy vypadají jako vězeňský lágr, jo. Že jestli to bylo tady, to já nevím. Tak jsem to nedokázal nikde najít. No. Tak koukejte, kam se blížím. Schválně si tady zpozorujete něco zvláštního. Tady, prosím vás, tady přesně takhle. Tady je hranice katastru. No, takže já teď, když nechci nic porušit, tak půjdu po téhle cestě. Dáme dozadu. A ta hranice katastru je také tamhle. Tady je silnice. Je ukázka toho, jak moc by to má nařízení tady dodržujeme. Jinak mi došla baterka v kamerce. Takže vydržela kolik je. Mám za sebou něco přes 8 km, takže zhruba půlku trasy vydržela. A je to tak všechno pírek, jak minulý týden, tam mi baterka došla pokus dál, a tentokrát jsem si myslel, že mám dvě. Ale mě se zase prostě vybila přes noc baterka v kamerce. Ráno jsem ji zapnul, když jsem chtěl vyběhnout a byla prázdná, tak jsem tam dal tu rezervní a tam mi vydržela na půlku trasy. Takže nic moc. A mi někdo jede. Teď tím zastavím. Takže ta kamerka je prima, hezký rozlišení, pěkný videa, ale baterky žere příšerně moc. Mám se teda pořídit víc baterek, nejhorší je, že se tam dá pořídit jenom nějaká originální baterka, která sama o sobě nemá moc velkou kapacitu. Takže ani nemůžu koupit nějakou pořádnou, tak fakt budu muset se vybavit ještě dalšíma baterkama a asi powerbankou, aby mi to utáhlo nějaký další běhy. No. Tak teď jinak tady už jsem konečně v lese, teď už jsem odbočil směrem na Okřešice. Tam jezdí nějaká offroadová oktávka, takže proč nejezdit po lesích, že? To je super zábava. No, se můžeme podívat, kdo tady jezdí. Tak. Pořádně to projeď, poházej kamenama všechny, co jdou kolem tebe. Nevím, jestli... Tak, teď jsem přišel na Kumerskou cestu. Je tady ta cesta, se jmenuje Kumerska. Tamhle tudy prů já, tam to pokračuje do Okřešic. Tamhle tudy by se dalo dojít do zaniklé obce Strásdorf. Tam je to potom stará Lipská cesta, vede to někam k Kralsku. A tam to potom už na mapách mizí. Tady to je stará cesta, která ve středověku sloužila jako spojnice pro lidi. A ještě pořád slouží spíš turistům teda teď už. Má tady ani není turistická značka vlastně, tam taková cyklostezka asi. Na kolech se tady jezdí, možná chodců tady asi moc nepotkáte. A u té trase jsem našel jednu zajímavou větu, pochází někde z průvodce Máchova kraje. Je tady u téhle cestě matka kralevice Václava Kunhuta vláčela toho Václava, když prchali z bezdětského zajetí do Žitavy. Takže tady po té cestě kralevic Václav byl vláčen svou matkou Kunhutou do Žitavy. Byl dát na bezdězu. A jinak to byla úplně normální cesta, kudy lidi vozili své zboží a sebe a zvířata a tak. Zajímavý, že ještě furt existuje, pořád se po ní můžete také projít nebo proběhnout, projet na kole, kočárkem se tady dá, jo, tady v těch okřešických lesích se dá kočárkovat, je to tady rovinka a
A už jsou tady borovice, jo, to je písčitá půda pod náma. Takže tady už je to samý písek. No. Tak teď dál do Okřeši, tady po té cestě, a nevím, jestli pár kilásků a tohle potom zastavení další. Tady je taková místní zvláštnost na té kumerské cestě do Okřešic, že prosím vás, nesmíte sem s autobusem, jo. Takže, jestli někdo máte autobus, tak tady po té cestě, tady byste už museli se otočit a jít zpátky. Protože jsem teda s autobusem, ne. Tak, už se blížím do Okřešic, tam bude ta slíbená zastávka. Tak, jsem v Okřešicích, zhruba na 14. kilometru trasy. Teda nějakých 2,5 český lípy, ale pomodrý. Tady po Křešicích, to je zajímavá, to je taková zvláštní, nebo zvláštní obec, taková obec, není na ní zvláštní to jméno. Takže ono původně, na první zmínky jsou někde z 15. století, o téhle obci, a jmenovalo se to Aschendorf. Dorf jako vesnice a Aschen jako popel, že spíš taková popelová vesnice, nebo Popelov, nebo tak nějak by se to mohlo jmenovat. A oni to vůbec tady přejmenovali, to je ten první vlně přejmenovávání německých obcí, co bylo po první světové válce, po roce 1918. To byla ta první vlna, kdy se bylo nutnost prostě přejmenovat německý obce, měli český názvy. A historici tady udělali chybu, protože Okřešice, to tam původně jejíž název, tak si jmenáme tam je obec, která se nyní jmenuje Stráž u České Lípy. A ta se v nějakých pramenech vyslovovala něco jako Okřešice. A historici to zpětli a pojmenovali Okřešice, tady to vesnici. A u té stráže se to taky zpětli a pojmenovali stráž po Strásdorf, která je východně místní zajímavost, tady dva omily v jednom přejmenovávání se tady uchytili a to dnes se tak obec tak jmenuje. No, ty si tady zabíháš, viď? Přiběh do České Lípy, teď tady proběhnu, nevím, necelý kilásek, půl 500 metrů, odsud mám auto. A tady je teda Svárov Česká Lípa. Takže pak se vozu z auta, zrekapitulu dnešní indiánský běh. Tak, jsem v autě, doběhnu to, mám teda nějakých 16 kilometrů, 2,24. Docela jsem se držel ve správný zóně, hodně jsem chodil, byl to takový indiánský běh, ale to mě nevadí, to se prostě časem zlepší, běhám teprve měsíc a něco, takže co bych chtěl, že jo. Tak, běh byl příjemný, dobrý, jsem rád, že jsem to nepřetáhl, že to bylo tak akorát, nejsem nějak moc vyflusaný. Napříště teda musím pořešit ty baterky,
do kamerky. Vím, že ona dělá jako mnohem hezčí videa než ten telefon samozřejmě. Má stabilizaci, vyšší rozlišení a je prostě dobrá, ale žere baterky hodně. Musím si pořídit tu baťu konečně, běhám zatím s Edwinkou, mám tady jako lahvičku s pitím a jak začíná být teplej, tak už to přestává stačit, už je skoro prázdná, už to skoro nestačilo. Já mám teda problém sehnat nějaký běhací baťoch, který by byl na moji postavu. Jsem se ptal na různých běhacích fórech a někde na Facebooku v diskuzi, a jestli prostě někdo běhá s větší postavou, co má za baťoch, a nikdo mi neodpověděl, jako nemám prostě to, tak jsem psal nějakým výrobcům a nakonec Salomon mi odpověděl a napsal, že nějaký baťoch od Salomonu, nějaký 12 Advent skin by mohl být pro mě, tak ten si asi teď objednám. A uvidíme, ono asi ty další trasy ve finále možná neběhá tolik lidí, no, protože baťovi jsou na další trasy, že jo. A možná si jenom podle toho, že koukám na videa, jak lidi běhají, čtu si a tak, tak mám pocit, že to dělá spousta lidí, ono možná taková spousta ne. No, takže příští týden zase, příští neděli zkusím vyběhnout, vidím co na plánu, je tady v tom teď druhý týden lockdownu, takového toho tvrdšího v katastrech. Ta trasa tady ta byla docela pěkná, uvidím, co se mi podaří najít tam příští týden. A když tak udělám aspoň nějaký krátký video, kdyby to nebyla zase tak moc zajímavá trasa, kdyby tam nebylo moc co koukat, tak aspoň nějaký kratší. Takže zatím ahoj, běhu nebo pohybu obecně zdar a ať přežijeme vězení, co tady na nás uvrhli. Se bojím, že to vůbec k ničemu nebude. No to je jedno. Ahoj.